Takže když jsme se stavovali na benzínce, protože jsme se asi malem pochcali skoro, že jo. Vůbec nevím, jestli to tam dáme, ale takže tak. A koupili jsme Štajnemu vánoční dáreček, protože jsme hodný holky. A je to jednorožec. A je to jednorožec, nebudeme vám ho ukazovat. Až na místě. Zahájili jsme dneska takovou hru. Zamávej na každý auto, co pojede proti nám. Tak dám asi vědět o skórek, kolik nám zamávalo a kolik se na nás ale blbě koukalo. Ale zamávala taky na výkonči ten vengo. Jo. Ale tam mu nemáš ale... mít teda kámo. Cože? Tam mu nemáš. Ne? Ne, tam brání ve výhledu, tam je to žádný ne tady. Jo. Nebo tady, ale ne, nesmí to být jakoby v poli. No tak brání ve výhledu tady před nama, no. A takže máváme, 3, 2, 1. Takže právě jsme dorazili do Hradce, ano, už máme skoro celou cestu za sebou, zbývá nám jenom 5 minut cesty, stojíme na světle. Dobrý jízdy 2 hodiny 40. Se flákám. No. Měli bychom pracovat. Práce až vůtřeba. Jedu až v úterý. 5,4 spotřeba, což je 5. To abych měla tak 12 za tu cestu. Nelibíc. No tak já už mám taky starý auto. Tak už jsme tady. Já jsem přesvíknala. I love you. Takže jsme skutečně zkulturněli, jo? A můžeme jít vařit. Ne, zkulturněli jsme se kvůli videu samozřejmě. To tam neříkej. To tam nemáčka. Budeme se... Že jsme špinavky, který se neumí upravit a ty vlasy už by potřebovaly fakt jako do toho. Mně taky. No, já to barvím. Všichni poznají. A tak já ti to můžu dobarvit dneska. Teda zítra, dneska. Já nevím. Myslím, že už je potřeba. Tak můžu ti to nabarvit. Ti nedojel. A my tam máme autíčko, s tím jsme nemyslili. Máme, já jsem se koukala. Máme ho tam. Neujelo nám. Takže odjedeme asi domů. Tak.
Takže jelikož už jedeme domů a rozhodli jsme se, že, že konečně umíme auto, tak jsme jako myčce. Jo? Takže jen tak jako pro zajímavost. Čočka je tady. Jo, taky čumí furt tam. Jo, tak. Takže doufáme, že nebudeme mít rozšratované auto. Ale prosím tě, nebudeme, ale trvá jim to doba. To jo. Ten si tam určitě navalil všechny programy, který mohl. Mm. Si to na cenu. Proto už nejlepší jezdit na ruční myčku teďka. Vylígatí. Tady, misis. A že pojedem na myčku, na ruční a jam, tak to budu umývat já, co? To je klasický naše přátelství. Ty kecáš. Pustí dovnitř, dokud to netvoře. Ty natáčíš? Jo. Nepustí tě to dovnitř? Ne, dokud tam nezadám ten kluk, tak si mi to neotevře. Ne, no musíš... Počkat. No ne, on tam ještě furt je. Mhm. Doba. To už tak bývá, když jsi v řadě a někdo je před tebou. Je tam vidět úplný hovna. Jo, úplně se mu tam zamlžilo, že? Co? Já doufám, že budeme pěkně umytý auto a Verunka nebude muset umývat. Tak bych se na to vystrala totiž. Když jsem si neumyla ani svoje, tak bych neumývala ani tvoje. Nikdy se to tam mydlí. Takže abych potěšila kamarádku, nevíme, co je tady tato věc, jo. Jednou to prý vycvakla a vedli tam nějaký dráty, takže kdyby někdo věděl, co tady tato věcička je zač, moje nechty šoupany, co kdyby věděl, co je tohle zač, tak nám pomůže hodně, protože tady už se to rok neví. Jo, tak děkuji. Jako padly tady návrhy, že to je jako Bluetooth, ale... To se nám zdá jako blbost. Já si myslím, že to úplně jako ne. Takže Kristýnka šla namačkat kód, aby nás opustila. Asi to zvládla dobře, když se nám otevírají dvířka. Jedem, jedem! To vypadá jak na pouti. Že jo. A jdeme si umýt autíčko. Když to se rozsvítí. Ještě můžeš. Stop. A jsme tady. Takže právě teďka jdeme přes objížďky, jo. Tady nějaký map prdelema. A ani nevíme, kam nás to žene. Na nějaký kruháč, který je divně jako takový divný kruháč namalovaný. Tam byl. Tak se jim to rozstavilo. Nebo ho mají prostě divný. No takže jedeme. Začalo nám pršet. Kristýnka se hezky soustředí, je to výborná řidička. Jsem moc ráda, že mě vyvezla ona, ne já ji, protože by se určitě bála. To by bylo těžce někde, protože já jako můj orientační smysl, jo, dobrý, já ještě když se dostanu do města. Takže já myslím si, že můžeme být, já si myslím, že můžeme být rádi, že dneska a včera řídila Kristýnka. Ale byl to nádherný výlet a já jsem strašně ráda, že jsme spolu vyrazili. A tak ho budeme jezdit každý měsíc, to jsme vlastně ani neřekli, že? No, takže náš kanál bude o tom vlastně, že hlavně chceme točit vlogy z cest, chceme hodně cestovat začít, protože jsme do téhle doby jako nikam seděli doma na prdeli a nic jsme nedělali. Takže jsme se rozhodli, že budeme každý měsíc aspoň jeden vejlet spolu jako ženy, aby jsme si odpočli od všeho a od všech. A tak doufáme, že se vám budou líbit naše vlogy. Jestli nějaký budou, jestli tohle to vůbec nikdy vydáme, protože jinak já tady sedím, jo, úplně zkroucená celá. A jestli tenhle vyjde, tak by měly vycházet i nějaký jiný, takže uvidíme, jestli tady tenhle proslov tam vůbec dáme, protože to vystřihnu. protože vystřihnu. No. Ale měli bychom dobře, nebo nevstírat. Jo,
teoreticky. A samý objížďky a žene nás to vždycky někam úplně jinam. No, včera i dneska jsme jeli úplně jinudy. No, úplně jinudy. Ale... No, dívej, děláš. Žďár, no tak... To je jedno, prostě dojedeme do Jihlavy. No, budeme radí, když dojedeme domů. V pořádku, když se nestane nic tomuto autíčku. Protože to by asi nedopadlo dobře. Ne, já bych byla nasraná. Ne, všechno bude v pořádku. My jsme dobrý řidičky, obě dvě. Kristýnka lepší, protože je víc vyježděná. Jsi mladší. A já jsem mladší, ano. A, ale taky hodně jezdím. Já mám ráda řízení. My obě dvě hodně rády řídíme, takže budeme třeba jezdit na trip někam přes noc, že budeme spát v autě. Auto je dost velký, takže i kdyby jsme měli nějaký menší, tak se tam nějak složíme, protože jsme skladný obě dvě. Jsme praktické ženy. Jo, a takže tak. Takže tolik asi k našemu proslovu takhle nějak k tomu, o čem bude náš kanál a co budeme točit. Jestli tohle to sestříháme nějak a vydáme, tak to nějak bude a budeme rádi, když nám dáte odběr a like. Tak, teď jsme se zastavili na benzínce, koupili jsme si kafičko a můžeme a pokračujeme. Pokračovat. Myslím, že jsem vypla dál kafičko. Domů. Takže tak. Teď už máme asi poslední 20 km do konce, tak se s váma chceme rozloučit, že poděkovat, že jste koukali na naše video. Jestli jste dokoukali až semka, tak to vám gratulujeme. Možná. A budeme se těšit příště na nějaké.